video je tady ten Brně, to víš. Tak ono je, teďka tě to překvapí, protože... No, v té době to asi mohlo muselo být celkem dokonalý to auto. No, ale na to, že to nemá v závěrku diferenciál. Nemá, no. Tak to jezdí jak čert. Já nevím, jestli to bude vidět, čeče v té tmě, ty vole. A hlavně... Video vydejí, ale. Jo, video vydejí. Jo. Mají to správné světlo. Protože kluci byli na bahně.